Kolik lidí, tolik různých osudů. Kolik lidí už si zabil, Wolfy? A přesto všechny spojuje jediná kniha. Na dosah? Co máš na dosah, ty skotskej opičáku? Klíč k vnitřní změně. Pokud něco chcete, musíte se rozhodnout, jak to dostanete. A splnění snů? Chtěl jsi otevřít restauraci? Je. Najděte si roztomilou, soucitnou tvářičku a mluvte na ní. Na dosah. V sobotu ve 20:15 na Joy Cinema.